strhly na vezdi. Na hlavní ulici se kupily staré domy, jeden vedle druhého. Když si přepichový městský styl se desítky let loupal a padá na chodník lemující obě strany ulice. Zaprášená okna vyhlížející na protější obchůdky a galanterie, jakoby by se mračila a těžké dveře se jevily ještě více nedobytně, než kdy dřív. Temné mraky nad městem spustily déšť. Právě v jednom z těchto domů už 15 let přebýval muž jménem Martin Koudele. Nebyl ničím významný, nijak zvlášť chytrý či nadaný a ani zrovna neoplýval krásou. Člověk by se ho snad ani nevšiml. Vždy přehlížen, nikdy však obtěžován. Být takovýmhle typem člověka mělo i své nevýhody, ale ve všem zlém je i kapička toho dobrého. V práci se mu dařilo jen tak, aby na sebe neupoutal pozornost a vydělal si. Pár těch přátel měl, ale tiho ho o nic nežádali. Málo kdy ho zvolili někam ven. Pro někoho, kdo si cení své soukromí, by se to zdálo jako splněný sen. Jeho dny naplňovaly rutinní úkoly a málo kdy se mu podařilo ze zajetých kolejí vyjet ven. A Bůh, či snad to tak chtěl, aby ten plačtivý den byl jeden z mála, kdy musel přerušit svou naprogramovanou činnost a potýkat se s problémy mimo jeho malinkou bublinu. Zrovna si čistil zuby, a pochoroval ve stísněném prostoru koupelny. Tak, jak to měl ve zvyku, když zakopal vlastní nohu a čelem vyrazil vstříc nástěnému zrcadlu vysícímu nad umyvadlem. Rána to kupodivu nebyla velká a podřel se mu narazit jen do plastového rámu. A stěny za ním. Zrcadlo ovšem spadlo. Zasunulo se po kraji umyvadla na zem a roztřištěl se. Martin se chvíli mnul čelo a zíral na podlahu, Zatímco mu pomalu docházelo, co se právě stalo. A s pochopením přišla panika. Nebá se, že by ho snad pronásledoval neštěstí, kam se nehne po další sedm let. Ne. Považoval se za realistu a jako realista panikařil kvůli střepům, které by se mohly zabodnout do jeho chodidel. Po možná až příliš dlouhé motální nepořádek uklidit, se vydal pro lopatku a smeták a přitom potichu nadával, jak se jeden stříbek střípek zabodl do jeho pravé nohy. Jen co byl střepy odstraněny a jeho noha ošetřená, zvedl plastový rám zrcadla a zkoumavě si ho prohlížel. A tvářil se přitom, jako by takový předmět viděl poprvé v životě a ještě stále nepochopil, k čemu slouží. Rám se rozdělil pro danou chvíli položit na umyvadlo, přímo pod časem sešlý hřebík, na kterém předtím vyselo. Na okamžik ještě pohlížel na ráma. Možná by se ujistil, že už nespadne. Když jeho pozornost zaujal poněkud jiný úkaz. Tam, kde ještě před necelými 15 minutami vysel zrcadlo, se prasklina o délce Martinovi dlaně a na šířce. Nijak velká, ovšem Martina hledala ve skrytu mysli myšlenka. Ta trhlina tam dozajista nebyla, když se přestěhovala. To zrcadlo si přivezl sám a zeď byla tehdy neporušena. Ale staré domy, jako by měly duši, sténající spolu s větrem, parkety praskají a zní jako kroky dávno mrtvých lidí. Jako zviny času. Dveře skřípou a potrubí uživá s každým otočením kohoutků. Staré domy žily, i když ne tak jako lidé, a tak, také jeho důvodně Nic, čím by se měl zabývat, protože se to ve starých domech dělo často. I když si trhlinu vyjasnil, jeho mysl se k ní stále zbíhala. Nedokázal se odůvodnit proč. Jelikož v celém jeho bytě se po různu skrývaly jiné daleko větší praskliny a tato, nebyla ničím jiná. Nakonec si přece jen vyčistil mozek od všech myšlenek a zavázal do postele. Mohla utéct hodina nebo dvě od chvíle, kdy zase lampičku na jeho noční stolku a zavřel oči. Když se mu podařilo konečně usnout a další hodinu mu trvalo, než se mu konečně začaly zdát sny, většina z nich nedávala smysl. V některých na ní zírala temnota, nebo alespoň tak ten sen ráno popisoval ve svém denníku a v jiných se díval skrze velké i malé škvíry a vydal nejrůznější výjevy. Skoro ve všech viděl lidi, jak spí, jak jedí, jak se milují a jak se baví. Kousky jejich životů a kratochvíle. Nic z nepokojícího ani divného, jen se chvíle mi připadal, že těm lidem narušuje soukromí. Těch kratičkých momentů viděl tolik, že mu splývaly v jedno. Jedna událost, které se stal svědkem, mu přesto utkyla v paměti. Nejspíš proto, že byla tak odlišná. Skrze tétiž mnohem větší škvíru v jeho koupelně. Tu, kterou ten den objevil. Se díval sám na sebe, jako by se díval do zrcadla. Jeho odraz s snovému já, ale nepřipadal skutečný. Bylo na něm něco špatně. Ne, nejenom něco, všechno. Od vlasů, rozcuchaných do všech stran, po neoholenou tvář a strhaný výraz v ní, jeho odraz těžce oddechoval. Z očí mu vytékaly slzy, ale odraz si jich nevšímal. Dále zíral do tmavě hnědých očí. Zamísla zelená. Slzy přestaly téct a na místo nich se spod výček činula rudá krev. Odraz otevřel ústavně v němém výkřiku. Martin se strhnutím probudil. Oči náhodou fixované na trhleně ve stropě přímo nad ním jako by mě sledovala. Probleskl mu hlavou. Slunce sotva vyšlo a v pokoji vládlo šero. Martin se vysoukal z přikrývek a vydal se zahájit svůj den. Měl ještě hodinku k dobru, ale jak si tušil, že se mu nepodaří znovu usnout. Pomalým krokem se došoural do koupelny. Opláchl si obliče a dlaněmi se opřelo umyvadlo. Kapičky vody mu pomalu stékaly po obličeji, jak se díval dolů do odtoku. Se zavřenýma očima se napřímil a když se znovu otevřel, spočinul jimi na trhlině. Zdálo se mu větší a širší. Současně a dlouze se na ní zadíval, ukazováčkem a prostředníčkem pravé ruky po ní lehce přejel. Jen co to udělal, ze stěny se slopil kousek komítky a rozříštil ještě o něco víc. Martin rukou rychle ucukl, jako by si ji spálil a chvíli si to dokonce jim myslel, dokud se nepodíval na své prsty. Aby si o svém omilu ujistil. Potom se ještě jednou naposledy podíval na prasknutí a skoro by přísahal, že v ní zahlédl zářivé zelené oko. Jeho den pak pokračoval nepřerušeně a tak, jak měl. I když ho celou dobu držela myšlenka, že je někým nebo něčím pozorován, ten pocit se ještě zdvojnásobil, když važel zpátky do svého bytu. Ze všech stran, jako by se na ně upírali nemrkající oči, které viděly přímo do nejtemnějších zákoutí, a skrytu jeho duše. Žádné doopravdy nevidělo, a nemohl se té otravné paranoje zbavit. Chloupky na rukou a na krku mu vstaly, když se odkladá tašku na židli vedle gauče. Srdce mu bylo v hrudi jako zvon. Jak se blížil ke koupelně, aby se uměl ruce, a jen co do ní vstoupilo, ovládl ho neskrotný třes. Jeho nohy vypověděly službu a on se sesunul na kolena, zoufojíc se objímajíc pažemi. Rozlížel se na všechny strany. Jeho tělo musí mít dobrý důvod, proč se takhle chová, ne? Musí vědět, kdy reagovat na to, co mu říkají instinkty, a kdy ne. Jídlo, pití si zásadně bere vlastní, a od nikoho si nic za celý den nevzal, takže to nemůže být jed. V tom případě to musí být hrozba uvnitř domu, uvnitř jeho zázemí, jeho pevného bodu, v tomto proměnlivém světě a musela být v koupelně. Ale krom něho tu nikdo jiný nebyl. Nikdo nestál s nožem ze závěsem z prchového koutu. Nikdo se nesklíval v masce za dveřmi. Nikdo neporal oknem s vřízkotem a zbraní v rukách. Martina polévalo čisté zoufalství smíšné s ostrými vlnami strachu. Neměl tušení, co se děje, jen chtěl, aby to přestalo. Po tvářích mu začal stékat slzy. Byl toho na něj moc. Byl toho na něj moc. Bylo toho na něj moc, bylo toho na něj moc. Martin vysílením upadl do neklidného spánku. Až se snažil, jak chtěl, nic si ze svých snů nepamatoval. Jen to, že ho něco sledovalo. Probudil se uprostřed noci, mátožný a rozbolavělý. Tepí dýchání už měl v pořádku a v hlavě je příjemné prázdno. Mohla tahle epizodka být tím stresem? V práci toho měl více než dost. To je pravda ale byl to dost na takovýhle záchvat. Nic jiného ho však nenapadalo, takže se spokojil s tím, že je na vině stres. Vytáhl se do stoje a chvíle se mnou oči od ospalek. Znovu je otevřel a zadíval se přímo na drhlenu. Teď už byla mnohem větší a hrozivější než předtím. I přes mu okolo z ní dočista sálala temnota. Černá. Černější snad než prostor mezi hvězdami. A uprostřed se výmalo neuvěřitelně zelené, Krví podlité oko zíralo přímo na něj. Ochromilo ho v jakémkoliv dalším pohybu. Jediné, co mohl, bylo tu pěci věc zpátky. Děsilo ho. Nešlo to nějak objasnit. Nejdříve ho napadlo, že snad neblouzní, ale to jistá část jeho mozku zavrala. Prvotní šok ho konečně pustil a on pospátku vycoval z koupelny. Pomalu a potichu a oko se zdálo, že sleduje každý jeho krok, byť se mohl zdát, sebe menší. Nohou zavřel dveře místnosti a oddechl si. Vyrovná se s tím ráno. Zasvětla. Ano, zasvětla. To bude nejrozumější. Jakýmsi opilým krokem se očoural až do ložnice. A tam stále ještě pracovním se svále do změti překrývek a poštářů. Už pomalu přestává vnímat okolní svět. Ještě naposledy otevřel oči, aby zkontroloval, kolik hodin ukazuje jeho budík na stole. Následovaly tři hodiny nesmyslných nočních můr, z nich se ani jedno nepamatoval. Dny obíhaly neskutečně pomalu. Martinův byt se roztahoval a bortil se spolu s jeho vnímáním času. Ošuntělé stěny pokrývaly praskliny stejně jako jeho mysl pokrýval černé díry nicoty. Koudelů svět se ponořil do temnoty a paranoje. Pokud nemusel, nevytáhl paty z domu. Zelené oko sledoval do každé místnosti. I když ho neviděl, věděl, že tam je. Po čase se jich začalo objevovat víc a více. Jedno malé pod obrazem, jedno obrovské nad vstupními dveřmi, další zlověstně svítící do tmy pod parapetem. Nebyl před nimi úniků, ať už se schovával kamkoliv, počase ho to našlo a ani spánek hoď nezachránil. Jeho sny naplňovala bludiště zrcadla prasklin. Nad ním se znášal oblek černého kouře, hustého a zlověstně inteligentního. Občas mu zatrasil cestu nebo naháněl do uších a stromnějších hodeb a vždy něco šeptal. Matěj těm slovům nerozuměl, ale pokud se jdy zastavil nebo se na oblak přímo podíval, šepot se změnil v křik tisíců duší, různých stádých bolestí a nepříčetnosti. Ať už se snažil jak chtěl, každý sen skončil sokem. Bylo větší než on a vyslo v prostoru zachycené pevnými rudými šlachami. Některé se mohly odpoutat a vymrštit se rychlosti světla. Jako chapadla. Probouzel se unavenější než kdy předtím. S minimálně tuctem různorodých očí, upírající své pohledy na něj, Martinov deník už nenaplňoval zápisky jeho snů a zážitků. Došlo mu, že ty malé rozdíly v jeho nynějším životě nestojí za to. Přesto do jeho sašítku přibývala jedna skice za druhou. Oblak kouře, dlouhá chodba, zrcadlo, oko, oko, oko. Kresby se den od dne zhoršovaly. Po 20. straně by člověk nebyl schopen rozeznat oblak otoka. Černé čmáranice pokrývá stránku po stránce. Byl chycen v noční můře a nevěděl jak ven. Svět se měnil s jeho myslí. Ulice, které se dříve hemžily kočkami a psy, řvoucími dětmi a pár dospělými, spustily a naplnily je miotavé postavy s jedním zeleným okem. Nikde nebylo bezpečno. Pokud zašel příliš daleko, svět kolem něj a on se probudil na dlaždičkách jeho koupelny. Každou stranu deníku naplnil škrábance. Každá jeho tuška zlomená, Žena naděje ztracená. Martin se vytáhl na nohy a odpotácel se do koupelny. Pod očima se mu táhly kruhy barvy čerstvého popela. První praskna se rozšířila na metr délky a 30 cm šířky. Zelené oko se na ní upínal vyčkávajíc. Nespočet dalších očí se zabodávalo svými mrtvými pohledy do Martinových zad. Dladně se opřelo otřískané umyvadlo. S praskem stíny olezovalo jeho tělo, jeho mysl a duši. Pocit zoufalství mu bublal v utrobách. Zoufalství a strach ho ve smrtaném obětí. Z jeho hrdla se vydral výkřik agonie. Co ode mě chceš? Ticho. Martinovo tělo se třáslo podlečovanými vzliky. Oči ho pálily, ani z útrop zdral na povrch skoro zvířací skůrání. V vzteku a frustrace popadlo rozbité zrcadlo a mrštěl jim polku. Prsty si vyjadl do vlasu a začal za ně tahat. Křičel. Křičel, jako by ho na nože brali. A skončil, když už ho zradil hlasivky, sesunul se k zemi. Němně opakoval jedno a to samé slovo. Hlavou třál se ze strany na stranu a trhavým pohybem se kousky kůže a vlasů z hlavy. Chtěl to skoncovat. Už nemohl. Už ne. Jeho hruď se pohybovala nahoru a dolů s každým mělkým nádechem a výdechem. Prsty nahmatává žiletku na holadní. Druhou rukou křičovitě nahmatává vršek kumevadla a sílou vůle zvedal své roztřeštěné tělo z podlahy. Oko se na něj stále upíralo. Nikdy nepřestalo, jeho mysli se nad Martina povyšovalo. Z plastové následky vytáhl individuální žiletku. Větší a ostřejší, než by doopravdy měla být. Pramínek krve se vyřinul za palce jeho pravé ruky. Bolest nevnímal. Kousek ostří přiblížil ke svému oku. Mě nedostaneš. Jedním rychlým pohybem zabodl žiletku do oka. Otevřel pusu ve výkřiku, ale vyšel z něho jen vzduch a tiché chrčení. Z důlku mu vytekla krev. Žiletku ponechal zabodnutou voku. ukazváčkem pravé ruky zajel do levého důlku a se škubnutím oko vytrhl. Zaklonil hlavu a nadechl se. zápětím z krku vyšel podivně vysoký tón. Bezlastně se začal smát. Ač už neměl ani jedno oko, pořád viděl. Viděl sebe sama, z různých úhlů různě zbarveného. Tělem otřásal neslyšitelný smích a jeho ruce vyletily k jeho krku. Neupravené Austra, nechty si zavrtat do jemňouké kůže a začala trhat.